Vážení přátelé, na vánočních svátcích oceňujeme především to, když jsou takové, jako bývaly každý rok. Stejné jídlo, stejné vůně, stejná hudba, stejní lidé u štědrovečerního stolu, stejné zvyky a ve stejnou dobu půlnoční. Stejná pohoda a radost. Tradice, stabilita, něco, co se nemění, co je skoro stejné jako v dětství. Tak nějak si vnitru představujeme správné Vánoce. Pevný bod, něco jistého, přes veškerou nejistotu, panující po celý rok. O těch letošních Vánocích však můžeme s jistotou říci jen to, že takové docela jistě nebudou. Jiná je atmosféra, jinak probíhá naše setkávání, jiné jsou výhledy do roku před námi. Ani ta tradiční půlnoční letos nemůže být. Vše je nejisté a nelze si věci důkladně naplánovat. A tak by to někomu mohlo přijít líto. Jakoby ty letošní Vánoce byly nějak horší než jindy, trochu přidušené, smutnější, temnější. Když se ovšem podíváme na ty první Vánoce, které se odehrávaly před 2000 letími v Betlémě, zjistíme, že to byly vlastně také svátky zcela převrácených lidských plánů. Nic nebylo tak, jak si Josef s Marií naplánovali. Ti dva se těšili na krásnou svatbu a poklidný společný život. Místo toho museli kvůli daňovému soupisu spěchat z Nazareta daleko do Betléma, přeplněného naštvanými lidmi, a tam stát frontu před svévolnými úředníky. Nenašli ani vhodné místo k ubytování a skončili v jeskyni užívané jako stáj. Určitě jim scházely peníze. Byli sami ve chvíli, kdy Maria potřebovala pomoc s narozením děťátka. Po narození Ježíše museli v zápětí utéci do ciziny, do Egypta, a dlouhá léta tam prožít jako vyhnanci. Všechno vypadalo dost beznadějně a temně. Ale právě v této chvíli se projevilo, že i když se lidské plány sypou, plány Boží se naplňují a jsou mnohem lepší než ty naše. Vždyť Bůh to zorganizoval tak, že Marii a Josefovi pomohli z finanční nouze mudrci od východu se svými poklady, pastýři svatou rodinu doprovodili po bezpečných stezkách, kde nečíhali Herodovi vojáci, andělé všechno jistili z hůry. První Vánoce nakonec velmi dobře dopadly, i když zpočátku vypadaly jako ztracené. Maria s Josefem se i v jeskyni, i při putování pouští radovali z narození krásného dítěte a prožívali Boží blízkost i podporu andělů. Ježíš Kristus se v Betlémě narodil do lidské nejistoty, přijal naši omezenost a křehkost. Přinesl však také vnitřní pokoj, vnitřní stabilitu, něco, co je mnohem důležitější než vnější zvyky a okolnosti, které se nám na Vánocích tolik líbí a jsou tak krásné. On nám totiž přinesl jistotu, že Bůh člověka neopouští ani v nejtěžších podmínkách. Přišel pro nás jako betlémské dítě, aby s námi nejenom nesl naše obtíže a ukázal, že mu nejsme lhostejní, ale přišel především proto, aby nám pomohl jednou se toho všeho pozemského zmatku a nejistoty zbavit, vymanit se z toho a dosáhnout pravého štěstí v nebi. To, co se na Vánocích opravdu nemění, co je stejné už těch 2000 let a bude určitě i letos, i za staletí, to nejsou ty krásné zvyky, ale to, že Bohu na nás záleží, že se projevila Boží dobrota a Bůh je nám na blízku. Najdeme jej nejenom v našich kostelích, ale především ve svém srdci, kde se také vždycky znovu rodí, kam vstupuje vždycky, když toužíme po dobru a prokazujeme lásku, když obdarováváme druhé a pohlížíme k nebi.
U vánočního stolu se postupně přes všechnu naši snahu osoby vyměňují. Stárneme a někteří z nás odcházejí, jiní mladí přicházejí, mění se dárky, které si dáváme, ale to nejcennější zůstává. Jistota, že se mezi námi narodil Boží syn a celý svět je v jeho laskavých rukou. Řídí jej i přes všechny problémy správným směrem a nakonec jej dovede k trvalému pokojnému štěstí, obnoví na zemi ráj a dá nám tu nejkrásnější vánoční radost, jakou jsme kdy zažili. Radost, která nikdy neskončí. To je opravdová, jediná, neměnná jistota Vánoc a já přeji vám i sobě její prožití i o letošní vánoční noci.